Vole, pánové, viděli jste tu novou Škodovku? Jo, docela Ty vole, pěkná. pěkná. Jako projet se v tom, kámo, ty krása, to musí být. Chtěl bych, no, ale... Kurva, Co? hoši, Co? to víte, že dneska je Halloween? Halloween, jo. Tak to bychom se na to měli připravit. No připravit, jo? Tak to se to teda připravíme. No tak jo, kámo. Ať slouží. I'm smoking bud a lot.